Legendární hokejista František Pospíšil byl jedním z aktérů exhibičního utkání, které proběhlo v pátek 17. září v Litvínově a v němž se hráči i veřejnost rozloučili s tragicky zesnulým Ivanem Hlinkou. V zápase se v tradičních černých dresech představili hráči domácího Chemopetrolu. Trio Reichl, Ručinský a Schläger ovšem tentokrát nastoupilo v barvách Hlinka týmu. Po boku Bubly, Jeřábka, Kokrmenta, Ulricha, Kašťáka, Vopata, Daňka, Zimy, Taranta a dalších slavných osobností historie i současnosti litvínovského hokeje. Utkání měž nastoupil i Ivan Hlinka mladší, skončilo nerozhodně 11-11, ale výsledek nebyl důležitý. Všichni přítomní chtěli především vzdát hold mimořádné osobnosti, která pro litvínovský i celý náš hokej udělala mnoho a jejíž ztráta nás tak zaskočila. Pod stropem stadionu byl vyvěšen dres slavného hráče s nezapomenutelným číslem 14. Exhibičního setkání se zúčastnil i starosta města Litvínova, dr. Karel Zadražil, který spolu s předsedou představenstva HC Chemopetrol Litvínov inženýrem Miroslavem Kornalíkem oficiálně oznámil, že zimní stadion v Litvínově ponese jméno Ivana Hlinky.